Ahojky, já vás moc všichni zdravím u videjka. A máme tady, a prostě mě napadlo úplně jako asi dokonalý téma, nebo nevím. Já se tady nad ním bavím, takže já doufám, že jako těším se na něho, co vám tam vyjde. A tak se na to zvědavá. Jak vás vidí, když vás vidí, jo? To já nevím, to je takový to, může vás někde zahlídnout na ulici, jo, jestli třeba bydlíte kousek od sebe, nebo já nevím, na fotce, nebo se můžete náhodně někde potkat, jo, cokoliv, prostě jak vás vidí, když vás vidí, to prostě dokonalý, jako to ne, tohle nevymyslíte, takovýhle téma, jo. Mě to tam prostě úplně střelilo teďka ráno a já říkám, páni, tak jdeme na to. Jak vás vidí, když vás vidí. Tak já si rozhodím zase jako klasicky pár karet, jasně. prostě už to vidím, jo. První co, tak dělá, že nic nevidí, jo. To mi tady okamžitě naskočilo. To je prostě tajnačka sledování až na půdu, jako jo. Tohle to je neuvěřitelný. Máš krabušku na očích, on prostě to je jako takový to, jako kdyby třeba nasadí si sluneční brýle, tak aby to nebylo vidět, že se na vás dívá. Zaleze si někam do kouta a dívá se na vás a myslí si, že ho nikdo nevidí. Přitom vlastně ono to vidět jakoby je, jo. A je fakt, že si toho ne, třeba úplně každý všimne, ale když se na to někdo zaměří, tak by to vlastně paradoxně vidět bylo. A to teda máte vidět, jo. To teda máte vědět, to je prostě první jeho karta, jo. Jako kdyby, že on to teda nechce dát najevo. On jako si to jako hlídá, že jako, že vlastně on jako kdyby dělal, že nemá zájem, ale vlastně ten zájem má neskutečný, jako že vás chce pozorovat, že mu to dělá dobře to pozorování. To je právě ten paradox, jako jo. Tak, co tady máme dál? A on vás vnímá jako sluníčko, prostě úžasnou, energickou, vřelou, sebejistou neskutečně ženu, takovou někdyby, vy nejste žádná ustrašená, strápená, ohnutá někde v koutě, ale vy prostě záříte, vy prostě jste středem té pozornosti, nebo ne, možná úplně středem, ani možná nechcete být úmyslně, jo, to prostě, jako kdyby kolem sebe máte tady tu nějakou záři, tady to fluidum, jo, nebo jak prostě, jak to vlastně se říkalo v tom filmu Císařův pekař a pekařův císař, že jo. Máte vědět jenom, že se nemáte podceňovat, jo. Jako kdyby, já mám pocit, že tady tohle má někdo slyšet, protože si možná nevěříte, protože možná máte pocit, že vás vidí jinak, nebo že vás vnímá jinak. Ne, on vás vnímá takhle. Pokud máte pocit, nebo vám někdy řekl, že vás vnímal jinak, tak to bylo v minulosti. Ale jako kdyby vy jste se změnila, jo. Už nejste ta, co jste bývala, jo. Jak vás vidí, když vás, je z toho jako kdyby i přetížený, unavený, když vás vidí, jo. Prostě je toho na něho jako kdyby moc. Já bych mu jako řekla, bych mu měla chuť říct, tak si tady prosím tě sedni, rozdejchej si to, jo, odpočni si, to bude dobrý zas, jo, to bude dobrý. Jo, já to takhle úplně mám v sobě, jakože prostě, jakože z toho nedělám trágu, jo, nebo něco, že to si jenom vytvořil sám, jo, tady ten nějaký svůj vnitřní postoj, no to je pecka výklad, jako tohle mě baví. No, dál. Co by, jak vás vidí, když vás vidí, tak. Vidí vás, vnímá vás jako přátelskou, že lidi vás mají rádi, jsou rádi ve vaší společnosti a vnímá vás zároveň i jako takovou tu malou holčičku, ale na tom jako není nic špatného, takový to takhle, kdyby, jak by řekla, cítí, že vaše vnitřní dítě a si hraje, že je šťastný. Tím pádem jste šťastná vy,
Jo, že vlastně už nejste taková ta fakt ta ustrašená. Mě tam furt jde, že už nejste ta ustrašená. Nevím, jestli jste někdy v životě teda byli. No asi jako jo, asi jste se možná chovali jinak, ale teď už se prostě chováte jinak. Nevím, jestli si to uvědomujete, ale fakt máte vědět, tady ten výklad je silný o tom, že vy máte vědět, že jste se změnila, že ten člověk to vidí. Jo? A vnímá to, že máte ráda celý svět, že prostě vy jste fakt jako to slunko. Jste možná i hodně šikovná, nějak zručně, něco možná i tvoříte. Jde mě tady i lékařka, lékař, veterinářka, jako jakkoliv něco, i jako i řemeslník. Jo, jako práce rukama, protože i ten lékař, jo, operátor, potřebuje pracovat rukama, že jako upřímně před operatérama se neskutečně skláním, protože to jako je, co oni dokážou, co dokázali udělat u mýho taťky, má dva obratle na zádech vyměněný, má úplně nový a jako klobouk dolů, samozřejmě i velkou část odvedl taťka, jako ta rekonvalescence, prostě fakt na sobě makal, aby to, ale samozřejmě, kdyby tu operaci neudělali správně, tak by nechodil a dneska by mě neleštil pyramidy. Jo, prostě to je neuvěřitelný. No. Takže tak jenom. A to jsem jenom odbočila. To jenom jsem tady, pokud tady mám někoho takového, tak jsem vám vystřela poklonu, protože a nejenom vám, každý člověk, co umí něco rukama, je úžasný, ale jako spravit lidský tělo je úžasná, úžasná ta. No. Takže tak. Kolo štěstí. Já mám totiž pocit, že on se tady zase jakoby ukazuje, ten člověk, jo? A opět je v takovým, že brýle nahozený nevnímám, neslyším, jenom se věnuju tomu, jakoby, co chci. A kolem něho je ten mumraj. Jako kdyby on... Co to je za zvláštní energii? Já si na to ještě dohodím tady tuhle kartu a pak si vezmu ještě tyhle karty. Protože mě to teda fakt, jako teď mě to začalo zajímat, co tohle je. Ten člověk je zraněný. Aha, to je ono. Ten člověk je zraněný. On se bojí, že se mu budou všichni smát, nebo už možná se mu někdo vysmál, něco mu možná v životě nevyšlo. A jako kdyby sklidil posměch, a nebo se bojí, že sklidí posměch, proto on se chová tak, jak se chová. On je vlastně ve skutečnosti vevnitř neskutečně zraněný. Zraněný, bolavej a fakt se bojí, že mu to lidi okolo něj dají nějak sežrat. Nebo mu to dávají sežrat. To je... No, on z toho vůbec jako není. Tady je měsíc jako karta takových těch negací, utíkání, nějaký možná jako deprese, nechci říkat jako deprese, jako nemoc vyloženě, že chápu, že to třeba není jednoduchá nemoc, jo, ale myslím to jako, jo, takovej ten pocit, já nevím, jak to mám vysvětlit, asi mě chápete. Ten člověk má pocit, že... Že se mu to nedaří, že se mu nedaří kočírovat ten směr, kam v životě jede. Proto se takhle chová. A co s tím ale? No. On musí pochopit. Nebo musí, no, nemusíme to někdo pochopit. A ještě ke všemu to má tady poustevníka, jo. On potřebuje pochopit, že... A se musí sám, by se měl takhle, by se měl sám otevřít, jako jo, tomu světu a přestat se ho bát. Ale
To asi vy nezměníte. A vzhledem k tomu, že je to výklad o tom, jak jsem to říkala, jak vás vidí, když vás vidí, tak se ještě podíváme na tyhle karty, jak vás vnímá. A pak si dáme nějaký vzkazíčky od toho člověka. Tak. Tohle jsou karty Lenormand, který teďka míchám. Jedny z mých prvních karet, vlastně úplně myslím první, buď to tyhle, nebo tady ty tarotovi. Já si nejsem jistá, který byl první. Takže už je mám hodně dlouho, tady ty dvě karty. S těma jsem fakt zžitá, neskutečně. Zase tady máme to vnitřní dítě. Jak vás vnímá? Máme tady dvakrát měsíc, máme tady mraky. Oh, myši. Ale mě to tady spíš říká, jak on se vnímá teďka sám v sobě, jak vnímá, a on tam vnímá i strach, jako kdyby. Mě tam jde totiž, víte, co mi tam teďka skočilo? Normálně strach z přiblížení, protože to vlítlo tady na tu kartu. A tam je normálně strach z přiblížení k vám. Můžete mi to někdo vysvětlit? Jako proč se člověk bojí přiblížit? Jo, protože tady máte to společenství, ty lidi, on vás tam vnímá jako úžasnou bytost, jo. Ale on se nedokáže přiblížit, tam je nějaký problém, tam je nějaký mrak. Co to je za mrak? Aha. Aha. Tady je nějaké někdo. Někdo. Může to být postarší, nemusí, ale chování má už jako kdyby jak starší člověk, jo. Je vedle něho někdo, kdo prostě tam je ten problém, že se k vám nemůže přiblížit. Tam je v něm ten strach, protože ten člověk mu to nedovolí se k vám přiblížit, jasně. Protože ale vy jste to sluníčko, vy tady máte dvakrát sluníčko pro něho. Tam mu někdo v tom brání. Jako? Většinou se tady tahle karta ukazuje jako nějaký rodič, jo, matka, otec, jo, někdo takovej, ale může to být samozřejmě i někdo jiný, který se chová jakože, může mít vedle sebe někoho ten člověk, kdo se chová jako jeho matka nebo jeho otec, jo, kdo ho peskuje, ale to by odpovídalo, ale počkat. To by fakt odpovídalo tady tomu, co jsem říkala, že on se bojí. To je jak to děcko vlastně vystrašený. Jo, že vlastně dítě se bojí, když jde domů. Jo, já nevím, jestli jste to někdy zažili, ale já jako děcko jsem se rozmlátila na kole tolikrát, že já jsem byla spíš kluk, jo, takže já jsem furt lítala odřený kolena, úplně všechno. A já jsem vždycky se bála, že přijdu domů, protože mamka mě ještě přidala, jako jo. Že jo, místo toho, aby mě jako, že jo, Leníčko, nebudu ti ty kolínka, ne. Jo, prostě paně se rozbila další tepláky, lísk, jo, už to jelo, jako jo. Takže, jo, něco takovýho. On tam má prostě ty zranění, jo. Akorát, že já jsem si z toho teda nic nedělala, jo, já jsem stejně lítla na to kolo, jela jsem dál, jako jo. Ale jeho to zraňuje, on je citlivý hodně tady na tohle sto. Jako kdyby tohle může být i ne fyzický teror, ale může to být i nějaký, jako, manipulace s tím člověkem od téhle osoby. A tím pádem, ono, když tam je ta manipulace, tak je tam takový ten nátlak, jako podívej se, nejsiš dost dobrý, jo, třeba. Může tam i něco takového být, no. No, takže se tam to zase protáhlo, místo toho, že jo, jenom tady tak jako lalala a už tady máme zase dlouhý výklad. Nevadí, dáme si ty vzkazy, jak jsem avizovala. A doufám, že máte krásný dny. Jinak se moc děkuju za podporu kanálu, za lajky, komenty, za sdílení, za to, že dáváte odběry. Prosím, kdo nemáte dát odběr, dejte si odběr, aby vám přišel zvoneček, jo. Já jsem se dívala na statistiky, jo. Já vás hodně, co nemáte daný odběr. Děkuju. A samozřejmě moc děkuju. Jako když nemáte chuť, tak jako nemusíte, ale budu ráda. Chápete? Jo, a děkuju moc za členství. A kdo nevíte, tak se podívejte pod videjkem, máte informace. A co my tady máme za vzkazy od nějí, co by vám chtěla. Tak, ale tahle teda úplně brutálně vlítla. Takže to
Tu já si podám, co tady máme. Ale tady není vhodný čas, je to vesmír, duše to říká. Mám plno zranění, to ale není omluva, tak těch zranění má hodně, to je fakt. Osud zasahuje, změny, o kterých nevíme, takže něco se děje. A mám tě plnou hlavu, co s tím? Vždycky, když vypadne tady ta karta, tak to znamená, že ten osud jako kdyby něco udělá, něco spustí. Necháme se překvapit, je to zase momentální výklad. A zase třeba za týden, za 14 dní udělám znova a tak různě, takže se necháme překvapit, co zase přijde potom. Mějte krásný dny, ať se vám daří. No a zase příště se budu těšit. Ahoj, čauky!